A dalším přihlášeným do rozpravy je pan zastupitel Kubíček, prosím. Vážení kolegové, já musím říct, že na předloženém návrhu se mi líbí jen paragraf 4, tedy to, že se ruší dosavadní vyhláška. Zbytek je pro mě jen těžko uchopitelný. Chápu, že smyslem vyhlášky je potlačit ty nepřizpůsobivé občany, jak je pojmenovává důvodová zpráva, ale kolik jich je a kolik je slušných Pražanů, které vyhláška omezuje zbytečně? Co pak automaticky každý, kdo konzumuje alkohol na veřejnosti, pak ten prostor znečišťuje a ruší okolí? Já myslím, že je potřeba potírat tyhle negativní jevy a ne předjímat, že k ním vede automaticky každá konzumace alkoholu na veřejném prostranství. Já osobně nevidím nic špatného na tom, když si studenti místo sezení v hospodě a placení obsluhy koupí alkohol v samoobsluze a jdou se s ním projít Prahou. Díval jsem se na seznam zakázaných míst Prahy 7 a myslím si, že skoro na všech těch místech jsem jako student alkohol pil. Ale proč to zakazovat dnešním mladým? Stejně tak poslední zvonění. Studenti si koupí levný alkohol, procházejí se ozdobení a posilnění Prahou, jsou na náměstích a u vstupu do metra, sbírají si peníze na další alkohol. Je to sice taková divná tradice, ale proč by to nemohl každý jednou v životě zažít? Ale všechna ta místa jsou v zákazu té vyhlášky. Stejně tak nechápu, proč bych nemohl jít dopít v noci pití na náplavku, počkat na svítání a jít spát. Před pár dny jsem to zažil v Budapešti a bylo to skutečně nádherné. Já se musím pozastavit i u té otevřené lahve, která má být nově taky zakázaná. Já alkohol piju už jen zřídka, ale piju rum tuzemský s kolou. Oboje má naštěstí šroubovací uzávěr, takže mám klid, ale když půjdu s kamarádem, který pije pivo se zátkou, bude mít smůlu. Nebo snad vzniknou potulní prodejci špuntů? Přitom lidé z ulice, ti podle vás nepřizpůsobiví, ale dnes kupují už vše v těch petlahvích, šroubovacích, uzavíratelných. Ono je to totiž praktické. Když člověk pije ve skupině, tak po určitém skonzumovaném množství začíná při předávání lahev častěji padat na zem, ale s uzávěrem se to naštěstí nerozlije. Tedy na koho je tohle nové ustanovení mířeno? Na obyčejné pivaře? Ani výhody pro zahrádky nechápu. U nás je pár metrů nad zakázaným Štrosmajerovým náměstím takový problematický bar Kobra. Byla tam herna bar Kobra, pak komunální politici slibovali, že zakážou automaty a bude tam dětská herna nebo kavárna. No je tam zase bar, zase Kobra. Jen už není zalepený a uzavřený do sebe, ale lidé sedí vesele ve výlohách, konzumují v hloučcích před podnikem na ulici. Mě Kobra v ničem nevadila, ani nevadí, ale o pár metrů níž už smím konzumovat jen na zahrádce. Dokonce z ní ani nesmím ani s nápojem vyjít, například telefonovat. O tom, že bych si sedl na ty pražské židle a koupil nápoj v samoobsluze, už mě nechává vyhláška jen snít. Ve spojení s nedávným omezením některých zahrádek mi to přijde jako koncesionalizace klíčových míst Prahy, takový příspěvek ke gentrifikaci. Jak se mají ale občané v takhle nepřehledném systému zorientovat? V Praze 1 to vyřešili cedulemi upozorňujícími na zákaz, ale to je přesně ten druh vizuálního smogu, který do ulic nepatří. Stačí, jak v Praze vypadá zákaz segwayů. Mimochodem ani na geoportálu Prahy jsem nenašel mapu oblastí, které vyjmenovává příloha vyhlášky. Napadá mě, že snad Praha vyvine nějakou smart aplikaci, která mi bude vibrovat v kapse při vstupu do zakázané zóny. My svobodní jsme zcela proti téhle vyhlášce. Je potřeba potírat tu problémovou činnost a ne šikanovat za pití alkoholu nebo dokonce za otevřenou lahev. Svobodní v souvislosti s metanolovou aférou demonstrovali proti nesmyslné šíři zavedené prohibice. Na demonstraci mi policisté zabavili čaj v lahvi od rumu s vážným podezřením na alkohol. Přitom jsem si bral čaj právě proto, abychom tam alkoholem nějak neprovokovali. Nakonec ustoupili, ale zbytečně jsme se zdrželi. Opisovali si občanky, služební čísla a podobně. I k takovým zbytečnostem takovéhle věci vedou a povedou.
Zajímavá je pro mě informace z důvodové zprávy, že záměr vyhlášky umožnil městským částem vymezit části prostranství, kde v přiměřené míře je možné konzumovat alkohol, jak je obvykle v rámci běžného životního stylu. Na takových místech by bylo zaručeno, že požívání alkoholu v míře a způsobem nepřekračujícím další právní normy nebude postihováno. No, konkrétní místa však nebyla v rámci připomínkového řízení navržena. Konec citace z důvodové zprávy. Já zde vidím, že došlo k jasnému neporozumění, co se po městských částech chce. Chyba v komunikaci, když nereagovala žádná městská část. Asi se báli, že se jedná o místa, kam se mají přesunout ti, proti kvůli kterým existuje vyhláška. Tak je mi ale prostou výrokovou logikou a negací vychází, že běžný životní styl kvůli tomu bude postihován. Nicméně, vyhláška je tu od roku 2008. Máme nějaké vyhodnocení, zda vůbec původní důvody trvají? Vyhodnocení, jak se projevilo, například rozšiřování, modernizace kamerového systému. Já bych něco takového v důvodové zprávě čekal. Říká sice, že městské části musely místa zdůvodnit, ale žádná taková zdůvodnění jsme nedostali. Zaráží mě, že kancelář primátora upozornila v připomínkovém řízení na nesoulad s programovým prohlášením vládnoucí koalice, kde se k vyhlášce uvádí. Vyjmeme z ní místa, kde již není potřeba vynucovat nulovou toleranci alkoholu na veřejnosti. No, já si myslím, že tu vyhlášku připravil nějaký úředník odtržený od reality, který si nevšiml, že zde již 4 roky vládnete a který se ani nevšiml společenských změn v posledních 2 letech. Copak jsme tu neměli covid? A jste si jistí, že na podzim zase nepřijde? Třeba se bude jmenovat Neštovice, ale proč nebýt připraven? Jak to bylo v covidu příjemné, když se místo sezení v prostorách s cizími lidmi jsme se mohli jít projít po ulici s dobrým pitím? Já jsem dokonce zažil i oslavu narozenin. Každý si donesl své pití a v parku jsme schovaní za stromy s dostatečnými rozestupy překvapili oslavence na procházce. Ať lidé raději pijí v ulicích, než v infekčních prostorách. Já myslím, že je v zájmu všech, aby vyhláška v této podobě nebyla přijata a stávající byla zrušena. Pokud je podle vašeho názoru přesto potřeba, tak aby byla přepracována, aby došlo ke skutečnému vyhodnocení všech míst, tedy nejlépe nějaká statistika, která nám ukáže po letech a místech, kolik bylo řešeno přestupků v souvislosti s konzumací alkoholu, kolik se znečišťováním, kolik s rušením nočního klidu, kolik bylo potřeba mimořádných úklidů v tom místě, kolik si tam stěžovalo občanů, nebo zda naopak nebyl nárůst negativních jevů v okolních ulicích. Jak pomáhá a může pomáhat kamerový systém a tak dále. Teprve pak budeme mít nějaké podklady pro zvážení obsahu přílohy té vyhlášky a můžeme diskutovat o špuntech a metrech. Děkuji. Děkujem. Dalším přihlášeným je pan zastupitel Kubíček. Děkuji za slovo. Já musím reagovat ještě na pana profesora Dlouhého a na to jeho zjednodušení, které ale tu vyhlášku strašně prodloužilo tím seznamem ulic. Já bych šel opačným stylem a navrhuji tedy pozměňovací návrh takový, aby příloha té vyhlášky byla redukována tak, aby tam byla pouze jedna adresa Praha, jedna Mariánské náměstí. Já myslím, že to je dostatečné. Potom jsem se chtěl vyjádřit k tomu, že ta policie bude nějaké lidi nechávat v klidu a nějaké ne. Já jsem zde ukazoval na příkladu, kdy mě státní policie zabavovala lahev s čajem, jenom protože ten čaj byl v lahvi od rumu. Já jsem nic špatného nedělal. Já jsem moderoval nahlášené shromáždění a v tu ránu na mě přišla státní policie a začali mě šikanovat. Čili já se skutečně nedomnívám, že můžeme spoléhat na to, že vždycky ta policie bude benevolentní a nechá lidi na pokoji. No a poslední, a to je pro mě asi nejdůležitější věc, já jsem asi vůbec nepochopil, co znamená otevřená lahev. Já jsem vždycky bral, že otevřená lahev je ta, co je nezavřená, nikoliv načnutá. Tedy já jsem počítal, že když se napiju rumu a opět tu lahev uzavřu, že to je v pořádku. A vy mi zde říkáte najednou, že se budeme bavit o načnutí.
načnuté a nenačnuté a nikoliv o otevřené a uzavřené. A říkám si, když někdo nosí v kapse takovou tu placatku, tu nerezovou, ta je z principu už načnutá. Znamená to tedy, že s takovou lahví nebudu moc procházet Prahou? Děkuji. Tak, děkuji. Dalším